Hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku Evy, která se týká jejího vztahu a intimního života. A ona mi píše, moje otázka se bude týkat vztahu s mým přítelem, se kterým jsme spolu asi 3 roky. Jde o to, že se ze vztahu pomalu vytratila jiskra. Ty první měsíce byly nádherné a nikdy jsem nezažila tolik vášně ve vztahu a tak dobrý sex, to jsem ještě neměla. Ale teď už skoro vůbec spolu nespíme a je to mezi námi takové divné. Začínala jsem se nudit a jsem z toho nešťastná, protože ho mám moc ráda. Kromě toho mám pocit z něj, že je ze mě nervózní a také se nedokáže uvolnit. Nedávno mi řekl, že on sám vůbec nemá chuť na sex. Se sexem jsem začala být nespokojená a protože jsem se nedokázala uvolnit, úplně jsem přestala cítit vzrušení a začala jsem s ním spát na sílu a to nechci. Je pravda, že jsem v životě zažila sexuální zneužití a potom jsem se většinou do sexu s muži jakoby nutila a spala jsem s nimi bez toho, abych na to měla chuť. Vlastně jsem to chtěla, ale tělo vůbec nereagovalo. Proto jsem se cítila, jako by mě opakovaně zneužívali. Vyhledala jsem jednu terapeutku, která dělá kromě jiného i vaginální mapování. Byla jsem u ní párkrát, dělala mi celotělovou masáž, nějaké osho meditace a to jsem si pak dělala i doma. Ale k mapování jsem se neodvážila, bylo mi velmi nepříjemné, když se mě dotýkala. Proto jsem k ní už víc nešla. Nevím, jestli zkusit mapování s jinou terapeutkou, že mi možná ta první nesedla jako člověk. Byla na mě taková hodně drsná a rychlá a nikdy jsem se jí i bála. A já jsem potřebovala asi jemnější přístup. Chodila jsem na psychoterapii a něco jsme pročistili, ale přímo zneužití jsem neřešila. Možná by mi pomohlo nejprve si to vyřešit v hlavě a až potom jít do mapování. Moje otázka zní, jestli tedy zkusit mapování, anebo raději nějakou jinou terapii. Bojím se, jestli i z toho mapování nebudu mít pak ještě větší trauma. Děkuji za odpověď a děkuji i za práci, kterou děláte a pomáháte mnohým ženám žít spokojenější život. Je to velmi vzácné. Děkuju. A já děkuji i za tuhle otázku, která má několik vrstev, na které bych chtěla zareagovat. Je tam jednak ta vrstva toho, té dynamiky ve vztahu. Jsme spolu několik let. Na začátku, po dobu několika měsíců, byl sex úplně úžasný, ale pak mě to přestalo bavit, začala jsem se do toho nutit. A pak ten příběh pokračuje ještě dál tím, že zažila jsem sexuální zneužití. A většinou to pak sebou nese takovou specifickou dynamiku prožívání, která se logicky odráží v intimních vztazích. Takže zatímco ta první část bych řekla, že se může dít mnoha lidem, mnoha vztahům. Máme několik měsíců nádherný, šťavnatý sex, nebeský, úžasný a po pár letech nebaví mě to, nutím se do toho. Myslím si, že tuhle zkušenost má hodně, hodně párů. A i když to není vyloženě nucení, tak to může být i aspoň trochu nuda. A tak k tomu řeknu pár slov, ale pak půjdeme i do té další dynamiky a i to, zda bych doporučila mapování nebo něco jiného. Ale nejprve zůstanu u toho začátku, protože si myslím, že je velmi běžné a svým způsobem normální, že když k sexu přistupujeme tím žhavým, vášnivým způsobem, tak jak jsme navyklí sex vnímat, tak logicky ta vášeň jakoby vyhoří. Je to jako kdybychom měli hromádku dřeva a udělali jsme z toho oheň a ono to nádherně plápolá, je to krásná fatra, ale pak to schoří. A to je vlastně to, co zažívá spousta dvojic v sexu, že na začátku, kdy je tam to tajemno, napětí, poznáváme se, máme na sebe chuť, je to celé nové, tak tam přirozeně vzniká hodně polarity, hodně jiskry, hodně vášně. Jsme tam navíc svojí plnou pozorností, jeden s druhým, věnujeme se sobě. No jo, ale pak přijde běžný život, starosti, práce, pak ještě děti třeba. A my už nejsme tak
plně přítomní v tom milování. My se jdeme milovat, ale už máme nějaké mechanické pohyby, myšlenkama jsme u toho, co se odehrávalo přes den, co se bude odehrávat zítra. A logicky to ovlivňuje náš sexuální prožitek. A navíc, když tam máme ten nárok, že by to mělo být vzrušující, tak mnoho žen i mužů se do toho vzrušení nějakým způsobem začíná nutit. Je tam taková ta představa, měl bych, měla bych, tlak na výkon, měla bych mít orgasmus, aby on byl, měl radost, měla by mít orgasmus, aby byla spokojena, měl by být sex, aby on měl pokoj, aby on se dobře cítil a byl pokoj. A tak dále, a tak dále, a tak dále. No a logicky, jakékoliv měl bych, měla bych, nás zavírá a limituje ten sexuální prožitek na něco, co nám vůbec nepřináší radost. A proto tady je velmi užitečné začít pátrat trošku dál, nespokojit se s tím, tak nám to vychladlo po těch pár letech, no dobrý, ale hledat jiný přístup k sexualitě, jiný přístup k intimitě. A to je pro mnoho lidí velmi překvapivě určitý odklon od toho, že se snažíme mít vášnivý sex. Je to určitá rezignace na to, že máme představu, že bychom se měli vzrušit. A je to naopak milování, kdy jsme plně přítomní jeden s druhým, a mnohem více soustředíme na vjemy ve svém těle, na svůj dech, na to, co jsme vlastně často dělali na začátku spontánně, kdy se začneme jako dotýkat a jsme úplně plně v tom doteku a nepřemýšlíme nad jinými věcmi a vlastně tam ještě nemáme rozběhnutou tu agendu, co bude probíhat za další minutu a za další a další. Pro mnoho lidí je nezvyklá ta představa, že bychom se neměli vzrušovat v sexu, že o tom přece sex je. Ale věřte mi, že ve chvíli, kdy přestanete klást důraz na stimulaci a vzrušování se a naopak se zpřítomníte a prohloubíte vnímání ve svém těle, takže můžete mít prožitky při milování násobně hlubší a šťavnatější a ve výsledku i velmi vášnivé, ale jiným způsobem, než když jedeme tu stimulaci. Tak, jak jsme se to nějakým způsobem naučili si to se sexem spojovat, že to jsou ty erotogenní zóny, stimulace, vzrušit se, udělat se, ale to po pár letech a často už i po pár měsících začne být svým způsobem únavné nebo minimálně nezajímavé. Takže je to jiný přístup k sexualitě, a já tenhle koncept shrnuji pod názvem vědomé milování, což je i přístup, o kterém se můžete dozvědět v mém online programu pro páry Tajemství šťastného vztahu, kde polovina toho kurzu patří intimitě. Je to něco, co probíráme i na takzvaných retreatech pro páry, což je víkendový formát, který děláme nově i v online podobě. Oba ty kurzy, o kterých mluvím, se týkají nejenom sexuality, ale právě i našeho dalšího života, komunikace ve vztahu, emocí, polarity, protože všechno je to navzájem propojené a je důležité rozumět i těm dalším částem. Je důležité vědět, že když se otevíráme do větší hloubky v sexualitě, tak se otevírají naše hlubší emoce. A tady odsud já už udělám i most k tomu, co pisatelka psala dál, protože a opravdu v kontextu zneužití mnoho lidí má podobnou zkušenost, že pokud už dokáže navázat intimní vztah, někdy to zneužití zanechalo tak hlubokou stopu, že je to velký no-no, prostě neotevřu se sexuálně. Ale někdy to jde. A vlastně mnoha těm, kdo zažili nějakou formu zneužití v kontextu sexuality, tak jde otevřít se, buď to, pokud je to vyloženě nezávazný vztah, a nebo třeba právě i v těch prvních fázích toho vztahu, což mohou být klidně měsíce. No a po určité době ten vztah přirozeně chce jít do větší hloubky a my se v uvozovkách jakoby máme začít víc otevírat jeden druhému. No jo, jenže spolu s tím, jak se začneme víc otevírat, tak se začne otevírat i ta Pandořina skříňka toho, co nás v životě bolelo.
A tam právě může být i to zneužití, pokud tohle byla ta životní zkušenost, která ještě není zpracovaná, která je tam někde taková jako schovaná, zakletá, tak logicky ty pocity, které patří k tomu zneužití, oni se začnou uvolňovat v tom novém vztahu, který byl velmi krásný. Svým způsobem to byla právě i ta úžasná síla sexuální energie, která začala uklízet v našem systému do hloubky a šla až do těch temných koutů, kde vlastně znovu chce rozvířit tu velkou bolest z minulosti. No a tady my většinou uděláme, ne, ne, tohle cítit nebudu, do toho nebudeme šťourat. Jenže spolu s tím, jak zavřeme ty bolestné pocity, tak zavřeme všechny pocity. A proto může dojít k tomu, jak jsem četla, po pár měsících mě sex začal nudit. A co je to ta nuda? Ta nuda je, zavřu se, necítím. Jo? Z toho je nuda. Najednou tam byla pryč ta dynamika toku energie, toku emocí. Tohle odešlo a přišlo uzavření. Jo? A to může být právě ta nuda. Jo? Ale do toho hlava říká, já chci, já se chci milovat. A já ho mám ráda. A tak do toho jdeme. Ale už je to mechanická záležitost, která nejde ruku v ruce s cítěním, protože se rozhoduje jenom myšlení. Jenže, bohužel, to tělo reaguje znovu. A to tělo prožívá, já nechci, a ty mě nutíš. A je tady znovu posilující se cyklus pocitu zneužití, protože aha, tak já s někým spím, ale já nechci. A z toho se postupně rodí odpor, kdy najednou nám ten partner může začít opravdu vadit, být nám nepříjemný, někdy dokonce se dělá špatně, na zvracení a tak dále a tak dále. A to je proto, že my jsme nenásledovali ty jemné signály těla, které říkali ne, ne, to je na mě moc hr, tohle teď nechci, tohle potřebuju jinak. Jo? A je náročný rozklíčovat, že se to děje, protože ono to probíhá někde na té podvědomé úrovni a protože tam došlo k určitému odpojení, tak to celé řídí hlava a hlava řekne, hele, tohle chceš, máš ho ráda, chceš s ním bejt, jo, chceš sex a tělo, tělo je vypnuté, takže není tolik slyšet, ale může být pak slyšet skrz ten odpor, skrz psychosomatiku, a nebo i to, že to tělo necítím, to je taky takový už alarmující signál, jako pozor, tady by si něco měla dělat jinak. Jo? No a co tedy v těch případech dělat? Tam je velmi důležité se zpomalit a jak kdyby udělat takový krok zpátky a velmi intenzivním způsobem začít jít vstříc tomu, že začnu být víc v kontaktu sama se sebou. Protože ta dynamika, kterou popisuju, je dynamika odpojení se od sebe. Jo? Kdy od sebe jakoby odejdu z prožívání sebe sama. Takže my potřebujeme dělat ty krůčky zpátky k sobě. Vnímám se, naslouchám si. A to je zejména vnímám svoje tělo. Naslouchám svému tělu. Respektuju svoje pocity. A pro mnoho žen je to v první fázi fráze. Jo, jak se to dělá? Jako, tak co cítím? No tak horký studený, jo. Ale co to vlastně je? A proto říkám, že je důležité takové určité zpomalení spolu s vědomou aktivací těla. A teď jak to tělo můžeme aktivovat? Jedním z aktivačních prvků je dech. Prohloubení dechu. Naopak, když chceme stlumit svoje prožívání, tak spontánně přestáváme dýchat a máme mělký dech, zadržujeme dech a vytváříme napětí. Takže uvolnění a prohloubení dechu je něco, co nás vede do našeho těla a k našim pocitům a to se nám nechce, když nás to bolí. Jo? Protože se začne zvedat ta emoce, která sice patří do minulosti, ale bolí právě v té chvíli, kdy se znovu aktivuje. Další, co nás dostává do těla, je například pohyb, tanec, volný, neřízený pohyb.
pohyb, kdy můžeme vypnout hlavu a nemyslet. Proto často doporučuji tanec, který je divoký, kdy uvolníme hlavu, vytřeseme celé tělo a spolu s tím vytřeseme z těla všechen stres, všechno napětí, veškerou bolest. A současně přinášíme novou energii a radost skrz ten pohyb. Jo, takže tanec je úžasný terapeutický nástroj, který bychom měli využívat mnohem, mnohem víc, než se to děje. A mnoho kultur a mnoho společností s tím vědomě pracovalo. A ta společnost se pravidelně scházela, aby si lidé zatancovali, aby se vyskotačili, aby ze sebe dostali napětí, aby se uvolnili, aby byli hraví, protože je to úžasná psychohygiena a současně i podpora pro naše tělo. Takže tanec doporučuji moc pro prohloubení kontaktu se svým tělem. No a k tomu pak patří i přijetí těch svých pocitů. A já jsem si vzpomněla na zkušenost, která je už mnoho let stará. To byl rok 2006, kdy jsem vedla ženský seminář a já jsem hodně používala a používám na živých kurzech hodně hudbu a tanec. A jedna z účastnic, kterou už jsem znala ze dřívějška, už byla na mnoha seminářích, pokaždé, když se zapnula ta hudba a mělo se tančit, tak ona odcházela z místnosti. Ale to nebylo odcházela, ona spíš jako utíkala. A já jsem se jí pak ptala, co se děje. A ona napřed nechtěla vůbec moc s tím konfrontovat, moc s tím nechtěla jako obtěžovat a nechtěla to mluvit. No ale později řekla, že jí zemřela v uplynulých dnech maminka. A to, co se dělo ve chvíli, kdy se zapnula hudba a ona by měla začít tančit, tak jako s plnou silou se projevovala ta její bolest, kterou ona logicky cítila nad tou ztrátou a současně se velmi bránila sama sobě, aby to prožívala. A přitom to je přesně to, co my potřebujeme udělat, dovolit tomu tělu, ať prožije to, co prožít potřebuje. I když by to bylo ex post, jo? I když to třeba není tak čerstvé, jako v tom případu, který jsem popisovala, ale řekněme, že vám někdo zemřel a vy jste neuronili slzu, tak může být, že za 10 let potom se budete potřebovat pořádně vyplakat. Jo? Pokud je to někdo, s kým jste byli propojení, byla to pro vás velká ztráta. A zrovna tak v sobě někdy dusíme dlouhé roky, zuřivost, vztek. Jo? Tohle všechno patří ke zneužívání, ke zneužití. Obrovský, obrovský vztek, který také často právě dusíme v sobě a nedáme mu prostor. A smutek samozřejmě. To znamená, že i po mnoha letech se skrze nás můžou projevit a pročistit pocity, které nám jednak může začít vyplavovat právě i sexualita, protože i ta dává do pohybu naše cítění, ale někdy ty naše obranné mechanismy nás jakoby stlumí, aby nás chránili před tou bolestí. A oni nás sice chrání, ale současně nás to stojí ohromnou spoustu energie a zejména nás to stojí radost ze života, možnost kontaktu, možnost blízkosti. Co je dál důležité? A nejen v kontextu zkušenosti zneužití. Jak jsem mluvila o tom hlubším kontaktu se sebou sama. To je něco, co potřebujeme v našem životě jako absolutní základnu. Jako platformu pro to, abychom ve svém životě se mohli rozhodovat z hloubky svého srdce, ze svého středu, abychom svým životem mohli kráčet se silou a grácí. A je to hlavní věc, na kterou zaměřuju pozornost ve svém online kurzu pro ženy. Láska je tvůj zdroj, kde ženy podporuju v tom, aby znovu objevily a prohloubily lásku a úctu ke svému tělu, ke svým pocitům, aby se naučili slyšet a respektovat sebe sama, ten svůj vnitřní hlas, který k nám neustále promlouvá, ale my ho někdy přebijeme svými myšlenkami a svými návyky. A také v tom semináři procházíme vztah s maminkou a vůbec, dalo by se říct, léčíme nebo narovnáváme to, co je potřeba v celé naší ženské linii, protože ženy v našem rodu nás i na té hlubší podvědomé úrovni, i na té vědomé
ovlivňují také, jak se v životě cítíme, co prožíváme, co děláme, co neděláme. A je to velmi krásná a velmi hluboká cesta, která má velkou transformační sílu a která opravdu ženy vede zpátky k sobě sama, do svého středu, k rozpoznání vlastních hranic, to, co chci, to, co nechci. Jo, že to jsou jak ty hranice, tohle ne, tak i naše touhy a potřeby, tohle ano. A my potřebujeme znát obojí, my potřebujeme vědět, kde začínám a kde končím, co k sobě nechci pustit a naopak, co chci přizvat a přivolat. Tedy i ty hranice jsou velké téma a my je nemůžeme vymyslet, my je potřebujeme prožít ve svém těle. Proto je tak důležitá aktivace našeho těla, aktivace našeho cítění. A někdy to vede i přes čištění. Takže když se mě ta zatelka ptala, co bych doporučila, tohle je jedna z věcí, kterou bych doporučila, která je svým způsobem jemnější než ta přímá doteková práce s tělem, kterou je možné dělat z domova, protože je to virtuální kurz online. A dělám ho vždycky s mou podporou, byť online, ale v tom reálném čase, takže má svoje časování. A další běh tohoto kurzu otevírám 5.5. Tak to je příležitost nejenom pro tazatelku, ale i pro další ženy, pokud byste chtěli lépe se ukotvit v sobě, víc se radovat se sebe sama a víc prožívat, mít víc jasno a vnímat víc lásky k sobě v tom nejlepším slova smyslu, tak tohle je kurz pro vás. Láska je tvůj zdroj. A co bych pak ještě chtěla říct dál, protože tam padla i ta otázka vaginálního mapování. Já si to znovu tady otevřu, tu otázku. A byla tu popsaná zkušenost, kdy ta zatelka šla na mapování, ale popisuje, vlastně mě ta terapeutka úplně nesedla, byla na mě taková moc drsná a rychlá. A tohle, to je důležité. A je důležité tohle nepřejít, neříct si, to bude dobrý. Protože vy, když s někým máte užším způsobem spolupracovat, když vás někdo má podporovat a pomáhat vám, obzvlášť v takhle křehkých tématech, tak vy potřebujete s tím člověkem cítit určitou rezonanci a důvěru. Musíte vnímat, že třeba on nebo ona je tam s vámi, že vás cítí a že vy se dokážete otevírat, jo, v tom kontextu. Takže i taková ta lidská chemie je z mého pohledu velmi důležitá. A nemyslím jenom v kontextu práce s tělem. Je to třeba i když jde o terapii, kdy si povídáme, tak já věřím tomu, že nám mnohem efektivněji, lépe a hlouběji dokáže pomoci člověk, u kterého my cítíme zkrátka důvěru, rezonanci, máme pocit, že nám rozumí a dokážeme se dobře otevřít. Protože jinak nepůjdeme do těch křehkých témat. Jo? Tak na to bych si počkala, protože z mého pohledu to mapování je vhodná metoda a slyšela jsem mnoho příběhů i právě v kontextu, když žena zažila zneužití a přesně mapování bylo to, co pro ní byl ten zásadní zlom, kdy se dostala jako mílovými skoky dál, než kam ji pustila třeba povídací terapie anebo takovýto zpracování v hlavě. Protože to je fajn, to, že si to zpracujeme v hlavě, ale to vůbec nestačí. To, že něčemu rozumíme v hlavě, neznamená, že se změní naše prožívání. Možná malinko, ale ten základ zůstává pořád stejný. Takže my potřebujeme změny v tělesném prožívání. A právě proto ty na tělo a tělesný prožitek zaměřené terapie jsou vhodné. S tím, že by měly právě probíhat v důvěře a třeba právě i velmi pomalinku. Jo? K tomu mapování může patřit to, že první hodinu si jenom povídáme. A nebo třeba některé terapeutky v našem masážním studiu Arkája někdy sami navrhnou třeba klientce, jestli
nechce jít pomaleji, nebo jestli navrhne nějakou jinou formu práce s tělem pro to první setkání. Pokud má pocit, že ta žena třeba přišla s tím rozhodnutím, já to chci, ale ona současně vnímá, že to tělo připravené není a že to tělo potřebuje pomalejší přístup. A to se často děje, když chybí ten kontakt s tělem, tak my vlastně nevíme, čím se máme řídit. Tak to vymýšlíme hlavou a říkáme si, tak tohle, to pro mě bude dobrý, tak já to chci, jdu do toho. Jo? Ale zkušený terapeut práce s tělem pozná ty tělesné reakce, že tam jako vlastně něco nesedí, že tam sice je to tělo, ale není tam ta duše spolu s tím přítomná. A jemnost, pomalost bývá opravdu velmi na místě, protože my potřebujeme tomu tělu dát čas, aby se znovu začalo probouzet do života, aby to tělo reagovalo, protože na tom začátku to tělo je vlastně, pokud je tam určité oddělení, vypnutí se, tak to tělo je jak kus masa. Jo? A my sami ho necítíme a ani třeba právě v tom milování s partnerem, jak bylo na začátku popsáno, je tam najednou jako nuda, je to mechanický, vlastně ani partnera to nebaví, protože ani to mužské tělo nemá radost milovat se s kusem masa, který tolik necítí. Jo? Proto je tam ta důležitá aktivace do prožitku, a bývá velmi zásadní trpělivost, pomalost, jako když čekáme, až rozkvete kytička, tak taky na to jako netlačíme, nehrneme tam ty lístky, ať už se teda jako rozevřou, ale trpělivě tam svítíme sluníčko a zaléváme a čekáme, tak to je zhruba i ten přístup v tom mapování, kdy my dáváme tomu tělu ten prostor, aby znovu se jako prorostlo a rozkvetlo do cítění. A ten, kdo provází to mapování, sebou nese jako základ obrovskou dávku lásky plné přítomnosti. Jo? Ten velký dar toho mapování je, jsem tady s tebou, ty můžeš otevřít cokoliv potřebuješ, já jsem tady, já se nezhroutím, já se neleknu, nebudu ti říkat, že máš cítit něco jiného, nebudu ti říkat, že jsi špatně, jo? A máš čas, nechci po tobě žádný konkrétní výsledek, nech svoje tělo, ať se otevře způsobem, který potřebuje. A vlastně tam vytváří takový bezpečný rámec pro tělesné a emocionální otevření. A to je, řekla bych, základ toho mapování, jo? To je ten jako základní postoj, nebo z mého pohledu je to velmi důležitý stavební prvek jakékoliv terapeutické práce, kdy my tam doplňujeme láskyplnou přítomnost, otevřenost a přijetí. A jakoby držíme prostor pro toho člověka, aby on či ona se mohli otevřít postupně. A dopřáváme tomu ten čas, protože někdy se potřebují otevřít fakt hluboký, intenzivní věci a respektujeme, že i ten člověk, který se otevírá, má svůj čas a nechce to nechat protrhnout jak přehradu všechno najednou. Jo? Něco si potřebujeme nadávkovat pomalonku, polehonku v jemnosti. Tak to je za mě ještě k tomu mapování. A podle kontextu toho dotazu bych řekla, ano, zkus si najít jinou terapeutku na tuhle práci. A když ti nebude sedět druhá, třetí, tak zkus to jako dál. A vem to klidně i jako trénink toho, že se učíš říkat ne. Že třeba překonáš v sobě to, je, tak to je trapný, tak no, ne, prostě, já to nějak necítím. A tak nic, jo. I to je obrovský posun, dokázat něco takového. Nedělat to proto, abych já se zavděčila někomu, tak když už jsem se objednala, tak... to by bylo trapný, jo. Ale učit se i v tomhle stát sama za sebou, respektovat svoje vlastní pocity, dovolit svým vlastním pocitům, aby byly důležité a dovolit si se jimi řídit, což je absolutní esence, jo. A i kdyby ty emoce byly, já nevím, nepravé, ze strachu, nebo co já vím,
Zkrátka už ten trénink toho, že se učím říkat ne, je velmi důležitý pro to, abychom dokázali někdy později říct ano. Protože když se neumíme vymezit vůči tomu, co se nám nelíbí, tak nedokážeme ani plně říct ano tomu, co se nám líbí. Když naše hranice je neustále jenom jako propustná a my nemáme jasno, kde je, tak jsme v takovém jako zvláštním prostoru a v určité paralýze. Takže to je velmi, velmi důležité. I to stát si sama za sebou, říkat ne. A když je to nevím, tak je to často ne. Jo, že to nevím, berte zástupně za ne. Protože když je to ano, tak to poznáme. Tak to víme, že jako jo. A tím nechci říct, že to bude lehký. Protože pokud léčíme určitý zranění ze své minulosti, ta bolest se aktivuje. Ale my můžeme cítit, to je tíha, ale současně v sobě mít to, jako to je ono, přesně teďka, teď jsem na správné cestě. Jo? Tady to není o tom, že bychom se snažili vychytat nějaký hezký pocity. Tahle práce sebou zpravidla nese i tu konfrontaci s tím, co nás bolí. Ale spolu s tím by tam měl být ten hlas, který říká, jo, to je ono prostě, teď se to čistí. Cítím, že tohle je správná cesta. A cítit pak i tu úlevu, která spolu s tím přichází, jo. Tak, to je hodně, hodně, hodně důležitý. Se ještě znovu dívám k té otázce, jestli jsem tam ještě něco třeba nevynechala. Já tady ještě se třeba vrátím k té větě. Bojím se, jestli z toho mapování nebudu mít ještě větší trauma. No tak já bych třeba udělala to, že pokud bych se přihlásila znovu někam na mapování k někomu jinému, protože poprvé podle toho, co tam čtu, to nebyl ideální, jako, že by to sedlo, ten vztah. A tak já bych přišla s tím, že já se bojím. Já z toho mám strach. Já si myslím, že by mi to mohlo pomoct, ale současně se bojím. A bojím se, že to na mě bude moc rychlý. A bojím se, že se nebudu dokázat vypořádat s těma pocitama. Normálně to všechno pojmenovat, jo? A i třeba říct, já se vlastně jako moc necítím v intimním životě. Já jsem si zvykla dělat věci, tak jak to je popsané v té otázce, jo? Já jsem si zvykla dělat věci, které jsem vlastně jako ani necítila. A to svoje tělo jako nevnímám. A já jsem tady proto, abych znovu dokázala cítit svoje tělo, ale mám strach, že mi to hnedka nepůjde. A proto potřebuju víc pomalosti, víc jemnosti, potřebuju, aby... A to by zase zkušený terapeut v téhle oblasti práce s tělem by tohle měl dělat, měl znát, měl cítit, jo? Že člověk, který v téhle oblasti pracuje, často opravdu rozpozná, hele, teď už tady mám tělo, ale ta duše si někam odletěla, tak pojď jako zpátky, buď tady se mnou, jo? Nebudeme tady masírovat nebo mapovat v uvozovkách mrtvolu, ale pojď jako duše zpátky do těla, pojď do přítomnosti. Takže tam ideálním způsobem probíhá ta navigace toho buď tady, cít, vnímej a já jsem tady s tebou a pomáhám ti k tomu. Ale co jsem chtěla říct, klidně pojmenovat ty svoje obavy a opravdu v tom úvodním rozhovoru si osahat, očuchat, jako je to ono, rozumí mi ta druhá strana, anebo mám pocit, že jako vůbec, že si tady povídám do zdi, prostě, že nejsme na jedné vlně. A tak hledám dál. Nebát se toho, protože ta cesta opravdu jde. A když už jsem o tématu zneužití, tak já v kontextu toho vždycky si připomenu příběh jedné ženy, která zažívala velmi jako drsnou formu zneužívání velmi od raného útlého věku. A ona pak někdy během dospívání začala hledat, jak se teda jako vyléčit z toho traumatu, jak začít žít, protože její život byl jeden velký průšvih, prostě jako to bylo na hranici života a smrti. A tak ona zkoušela jednu terapii, druhou terapii, tohle, tamto. Desítky různých cest, terapií, povídacích, na tělo zaměřených. Roky a roky hledání. A já, když jsem ten příběh četla, protože ho později sepsala,
tak jsem si říkala, wow, jako klobouk dolů, ta obrovská síla, že ono mi to zase nepomohlo, ale já hledám dál, já se nevzdám, jo. A navzdory tomu, že tam ty změny, ty vylepšení byly jako malinký, jakože se někde nějaký malinký procento pohnulo jenom trošku, anebo vůbec, ale ta obrovská síla to nevadí. Jdu dál, jdu dál, hledám dál, hledám dál. A pro tuhle ženu právě až mapování bylo tou průlomovou cestou, kdy ona najednou cítila, aha, tak teď se pohnuly ledy, teď se něco opravdu začalo měnit ve mně zásadnějším způsobem. Byla to právě ta práce s tělem, mapování, celostní smyslná masáž. Nebyla to rychlá cesta, nebylo to takhle, chtělo to svůj čas, ale během relativně krátké doby se pohnulo velmi mnoho a pak to chtělo měsíce a měsíce a měsíce další intenzivní práce a integrace, která tu ženu ale dostala do úplně jiného vnitřního světa a života, než to, co žila předtím. Tak to jsme se dostali od tématu, které vypadá jako takové, že se týká v podstatě hodně lidí, jakože pár měsíců byl sex úplně super a teď už nás to nudí po pár letech, tak někdy to má ještě mnohem hlubší souvislosti, kterých jsme se také dotkli, ne vždycky. Někdy je to opravdu jenom to, že v sexu hledáme něco, co jsme se naučili, ale potřebujeme rozšířit svůj pohled na sexualitu, otevřít víc tu paletu toho našeho prožívání a soustředit se víc na intimitu, spíš než na vzrušení. A to je ve skutečnosti ta cesta k něčemu, čemu říkám trvale udržitelná sexualita, kdy se nám nestane, že by nás po 10 letech ve vztahu sex přestal bavit, ale kdy naopak zraje jako víno. Ale je důležité, že to není jenom sex, ale že spolu s tím jde i to srdce a že vlastně vytváříme opravdu intimní spojení, intimní propojení, ve kterém je živé naše tělo i naše duše. A jsme ochotní i, jak jsem říkala, vymetat ty temnější kouty i starších bolestí, starších zranění, abychom mohli následovat tu svoji touhu plnosti života, propojení, blízkosti jeden s druhým, jo, sdílení toho společného života, oživení našeho těla i naší duše naplno, což je naše touha. My chceme žít naplno, když už tady žijeme. A je škoda, když nám to brání nějaká stará bolest, ale ten fígl není se vyhnout všemu, co by nás v životě mohlo bolet. Ten fígl je vždycky v tom, jak s tím zacházíme, jak tu zkušenost zpracujeme, jaký význam jí přisoudíme. A často jsou to právě ty drsné, kruté životní příběhy, které z nás dělají bytosti ještě zářivější, ještě láskyplnější a s ještě smysluplnějším životem. Tak já doufám, že vás i dnešní video inspirovalo. Další spoustu inspirace najdete na mém YouTube kanálu Denisa Řicha Palečková. Možná se díváte na Facebooku teď, nebo se díváte o něco později ze záznamu na YouTube. Na YouTube se můžete přihlásit také k odběru, abyste dostali upozornění pokaždé, když vyjde nové video. A můžete se podívat i na moje webové stránky denisapalečková.cz, kde najdete spoustu další inspirace, včetně videoseriálu na téma 3 klíče pro naplněný vztah, kde se dotýkáme komunikace, emocí a intimity. A pak tam uvidíte i celou další nabídku mnoha kurzů i online pro páry, pro ženy zejména, ale i pro muže, například na to téma, jak uspokojit ženu, jak ženě víc rozumět. Takže pokud jste zvědaví, běžte se podívat a já se budu těšit zase na viděnou. Mějte se moc krásně.